Píše se den 30. dubna 1863. Mělo jít o klasický doprovod zásobovacího konvoje. Přesun jednotky však byl přerušen nepřátelským vojskem a oni se museli stáhnout a opevnit za zdmi malé haciendy. Rutinní úkol se během chvíle proměnil v nelítostnou bitvu, kdy 65 mužů čelilo více jak 40-násobné přesile. Každou výzvu ke kapitulaci odmítli, a to i poté, co jim došla munice. Nakonec se tato bitva stane jednou z nejznámějších bitev této jednotky a zároveň jejím největším svátkem. Dámy a pánové, já jsem Lukáš, jsem historický dobrodruh a tohle je bitva u Kamarónu. Abychom získali větší přehled o celé situaci, tak si trošku shrneme celý konflikt, jehož je tato bitva jen malou relativně nedůležitou součástí. Přesuneme se do Mexika v druhé polovině 19. století. Mexiko jako takové bylo při svém vzniku silně finančně podpořeno půjčkami z Francie, Velké Británie a Španělska. To ovšem na přelomu 50. a 60. let přestává platit své závazky. Z tohoto důvodu se dříve jmenované státy na přelomu let 1861 a 62 rozhodují zasáhnout a vypravují své první jednotky do Mexika, aby zde vymohli i silou svoje pohledávky. Mexický prezident Benito Juárez slibuje mocnostem splacení dluhů, jak jen to bude možné. Britové a Španělé na domluvu přistupují a jejich jednotky opouštějí Mexiko. Francouzský prezident Napoleon III. Má však jiné představy. Své peníze by chtěl i hned, ale také by chtěl rozšířit francouzské kolonie na americkém kontinentu. Francie si tedy vybírá cestu války. Zpočátku nemají Francouzi velké úspěchy, ale v září 1862 doráží nové francouzské jednotky. Francouzi tak zahajují opravdovou invazi a dobývají první města. V červnu 1863 se dokonce podaří dobít hlavní město Mexico City. Juárezova vláda je svržena a na její místo je dosažena vojenská junta. Ale posléze se z tohoto státu stává Mexické císařství. Na jehož trůn usedá Maximilián I. Mexický z Habsbursko-Lotrinské rodové linie. Teď už se ale vrátíme více jak o měsíc zpátky v čase. Armáda generála Foreje v dubnu 1863 oblehla mexické město Pueblo, které se nacházelo nedaleko Mexico City směrem na východ. K obléhání města se přidává i první a druhý prapor francouzské cizinecké legie pod vedením plukovníka Pierre Jeanne Grosse. Oba prapory se 26. dubna vylodili ve městě Veracruz a přesunuli se k Pueblu. Zde dostávají své úkoly a následně se přesunují na ochranu zásobovacích tras. Na podporu obležení je vyslán velký zásobovací konvoj. Ten obsahuje 3 miliony franků ve zlatě, obléhací děla a také 60 vozů plných munice. Konvoj má na ochranu dvě roty střelců. Plukovník Jeanne Grosse se rozhoduje vyslat na podporu konvoje třetí rotu prvního praporu cizinecké legie. Reaguje tak na informaci o tom, že se Mexičané chystají tento konvoj napadnout. Třetí rota však nemá žádné důstojníky a i zbytek mužstva je podstatně zmenšen, a to hlavně z důvodu různých nemocí, které v jednotce propukly. A tak se hledají dobrovolníci. Jako velitel se nakonec dobrovolně hlásí zástupce velitele celého praporu, kapitán Jean d'Anjou. Je třeba zmínit, že kapitán d'Anjou byl opravdový veterán. Měl za sebou Krymskou válku a i nechvalně známou a velmi krvavou bitvu o Solferino. Zajímavostí je, že právě zde také přišel v bojích o ruku, takže místo ní měl dřevěnou protézu. 30. dubna v 1 hodinu v noci se 62 legionářů a 3 důstojníci vydávají na cestu do Palo Verde, kde plánují první zastávku. Také sebou vedou několik mul, které nesou zásoby jídla, pití a hlavně střeliva. Přibližně ve 6:45 ráno procházejí kolem malé osady zvané Camarón nebo též Camerón. Dlouhé zdi zdejšího hostince si dobře zapamatují. Asi v 7 hodin ráno doráží rota do Palo Verde, kde se rozhodnou odpočinout a uvařit ranní kávu. Asi o hodinu později je siesta přerušena dusotem kopyt a ze severovýchodu se přiřítí asi 250 mexických jezdců pod velením kapitána Algonzanase. Ti samozřejmě legionáře spozorují a zhruba o kilometr je minou a zmizí jim z dohledu. D'Anjou ani jeho muži netuší, že jen asi 9 kilometrů severovýchodně od nich
se nachází velitelský stan plukovníka Francesca de Paula Milana, jehož průzkumníci jej právě jeli varovat o přítomnosti Francouzů. D'Anjou ihned zvedá své muže, očekává, že jízda zaútočí, a tak hledá lepší místo pro obranu. Rozhoduje se tedy stáhnout zpět na západ, k haciendě, kterou minuli. Správně si uvědomí, že jde o část jednotek, které mají přepadnout konvoj, a tak se rozhodne, že se pokusí navázat jejich pozornost na sebe a ochránit tak životně důležitý konvoj. Plukovník Milan chce zase Francouze zlikvidovat, než jednak dokáží odhalit celou velikost jeho vojska a druhák, než o něm stihnou informovat další francouzské jednotky. Francouzi už jsou pouhých pár set metrů od opuštěné haciendy a jejich zdí, kam míří, když v tom se na obzoru znovu objevuje nepřátelská jízda. Nehnutě stojí a zírá na Francouze. Pak jeden z Mexičanů, nejspíše z nervozity, vystřelí. Kavalérie se jako na povel pustí do útoku. D'Anjou a jeho muži ale nejsou žádní zelenáči. V otevřeném poli formují čtverec. Jde o formaci, která je přímo určená na obranu proti jezdectvu. První útok jízdy je velmi rychle zlikvidován salvami z francouzských pušek a jízda se stahuje. D'Anjou dává pokyn a celá jednotka se rychle přesouvá do částečného krytí křovin a kaktusů, které jsou nedaleko. Přichází druhý útok jízdy a to už se legionáři nacházejí skoro u zdi haciendy, za kterou mají namířeno. I druhý útok jízdy je odražen, ta se následně stahuje úplně a Francouzi se konečně mohou ukrýt do haciendy. Jde o velký ranč, naproti kterému se nacházejí i stáje. Celé stavení je pak obehnáno zdí, která tvoří čtverec okolo a je vysoká zhruba 3 metry. Otevřené prostranství dokázali legionáři překonat, ale asi 16 mužů bylo buď zabito, nebo následně zajato. Největším problémem ale byl fakt, že střelba vyplašila muly se zásobami a ty utekly neznámo kam. Muži tak zůstávají s minimem vody, jídla a každý má u sebe jen asi 60 nábojů do pušky. Kapitán dává i hned rozkaz k opevňování haciendy. V tuto chvíli je v podstatě úkol legionářů splněn. Konvoj se zásobami byl díky střelbě varován o přítomnosti nepřátel. Otáčí se a stahuje se zpátky do bezpečí. Chvíli poté, co se Francouzi začali opevňovat ve své provizorní pevnosti, dorazil na místo velitel Mexičanů Milán společně s dragounským oddílem. D'Anjou, který vidí, že jsou obklíčeni, nechává muže složit slib, že raději padnou, než aby se vzdali, a na znamení slibu se dotýkají jeho dřevěné ruky. Následně D'Anjou nechává mezi svými muži kolovat láhev vína, aby pozbudil morálku a odhodlání. Milán vysílá kapitána Ramona Laina vyjednávat o podmínkách kapitulace. Ten D'Anjouovi přednese: budete zbytečně a rychle zmasakrováni. Na tomu francouzský velitel odpovídá: máme dostatek munice, budeme tedy bojovat. První útok Mexičanů začíná okolo 11. hodiny dopoledne. Milán odhadoval, že celá záležitost bude vyřešena tak do 15 minut a poté ještě stihne podniknout útok na zásobovací konvoj. V tom se ale silně přepočítal. Odhodlání legionářů v kombinaci s jejich přesnou střelbou a několikanásobně rychlejším nabíjením pušek oproti Mexičanům způsobilo Milánovým mužům těžké ztráty, ještě než se vůbec dostali ke zdím ranče. Výzbroj Mexičanů rovněž nebyla moc dobrá, řada z nich údajně neměla ani střelné zbraně, ale pouze mačety. Navíc měli tito muži de facto nulový výcvik. Někdo, kdo ještě před 14 dny farmařil, se v boji může těžko měřit s příslušníkem elitní jednotky, který má za sebou několik let tvrdých bojů. Útok Mexičanů se soustředí na dvě místa. Na bránu stavení, která se nachází na západě, a na zbořenou část zdi na jihu. Systematická palba salvami kosí útočníky po desítkách. V díře ve zdi na ně pak čekají připravené bajonety legionářů, které dílo zkázy dokončují. Asi po hodině bojů mají Mexičané těžké ztráty. Bohužel v této fázi boje je velitel obránců kapitán D'Anjou zasažen do prsou a chvíli na to umírá. Velení celé jednotky tak přebírá jeho pobočník poručík Villain. Ztráty jsou sice i na straně legionářů, ale několikanásobně menší, než je tomu u útočníků. Zhruba v té době doráží i hlavní část mexického vojska, skoro 1,5 tisíce pěšáků. Situace legionářů je nyní už naprosto zoufalá, ale i tak se nehodlají vzdát. V tuto chvíli proti ním stojí skoro 3 tisíce mužů. Milán nechce zbytečně ztrácet vojáky a vysílá tedy opět k Francouzům kapitána Laina s nabídkou kapitulace. Seržant Mořicky odpovídá stejně jako velitel Napoleonovi elitní gardy u Waterloo.
merde, neboli hovno. Přichází další vlna útoku. Legionářů je už příliš málo na to, aby dokázali držet zdi. Rozdělují se tedy na dvě skupiny. Poručík Vilén se opevňuje v ranči a druhý důstojník Modet se ze zbytkem vojáků stahuje do stájí. Okolo 1 hodiny polední jsou již legionáři skoro 4 hodiny v nepřetržitém boji a boje schopných už je pouze 32 mužů. Ve 2 hodiny je to už pouze 20. Okolo 2:30 je smrtelně raněn poručík Vilén a Modet tak přebírá velení. Legionáři se ale stále nehodlají vzdát. V domech dochází ke krutému boji muže proti muži. Legionáři sbírají zbraně i munici padlých nepřátel. Těžké boje probíhají další 2,5 hodiny. Pak je zapálena střecha ranče, ale ani to legionáře nevypudilo a v dusivém kouři bojovali až do hořkého konce. Zhruba v 5 hodin dává Milán rozkaz ke stažení svých mužů z budov. Dává legionářům 3. možnost se vzdát. Odpovědí je mu úplné ticho. Dává tedy rozkaz k dalšímu útoku. V tu dobu už je bojeschopných pouze 12 legionářů. V ranči boj končí. Zdejší legionáři jsou buďto mrtví, anebo neschopní boje. Desátníci Burg, Mažin a Pinzinger společně s vojíny Gorským a Kunzegem jsou zajati. Všichni jsou těžce raněni a neschopní boje. Přidávají se tak k několika dalším druhům, které tento osud potkal již dříve. Je 5:30 a jediný doklade odpor je Modet a jeho pár mužů ve stájích. O 5 hodiny později každému z mužů zbývá poslední náboj do pušky. Legionáři tedy vystřelí poslední salvu proti nepříteli a vrhají se s nasazenými bajonety do útoku. Pouhých 6 mužů včetně Modeta v tu chvíli čelí více jak 2000 nepřátel. Mexičané proti útočníkům vystřelí salvu. Modet je zasažen 2 střelami a padá těžce raněn na zem. Vojn Viktor Ketu umírá chvíli poté, co se vrhne před Modeta, snaží se poručíka ochránit vlastním tělem. Společně s ním umírá i další legionář. V těle legionáře Keta je posléze nalezeno 19 střelných ran. Na nohou zůstávají stát pouze poslední 3 legionáři a ti jsou naprosto obklíčeni nepřítelem. Jsou vyzváni, aby se vzdali. Legionáři chvíli očividně váhají, ale nakonec souhlasí pod podmínkou, že jim budou ponechány zbraně a veškeré vybavení a o jejich raněné bude dobře postaráno, a zejména pak o poručíka Modeta. Na to jeden z důstojníků Mexičanů odpoví: mužům jako jste vy neodmítneme nic. Když byli poté 3 muži předvedeni před plukovníka Milána, řekl dodnes památné věty. To jsou všichni? To jsou všichni, co zbyli? To nejsou lidé, to jsou démoni. Boj od prvotního střetu s kavalérií až po sebevražedný bodákový útok legionářů trval okolo 10 hodin. Z 65 příslušníků francouzské cizinecké legie jich přímo v boji padlo 43. Dalších 19 jich bylo zajato, přitom jen 2 z nich byli nezranění. Většina zraněných v čele s poručíkem Clementem Modetem podlehne do několika dní svým zraněním. Zbytek legionářů je propuštěn 14. července 1863 při vzájemné výměně zajatců mezi Mexikem a Francií. Mexičané mají přímo během bitvy zhruba 200 mrtvých a více jak 300 mužů je zraněno. Řada z nich také následně podlehne svým zraněním. Bitva je sice vítězná pro mexické republikány, ale jde o velmi hořké vítězství. Francouzská cizinecká legie, na kterou většina velitelů i civilistů pouze plivala a měla jí za naprostý odpad lidstva i armády, získává ze dne na den punc jedné z nejelitnějších jednotek na světě. 30. duben se stává pro legii největším svátkem, na který pořádají každoročně velké oslavy, přehlídky a pochody. Dřevěná ruka kapitána D'Anjoua byla převezena do Francie a stává se jedním z největších artefaktů a pokladů legie. A právě v takzvaný den Camaron je během přehlídky ve slavnostní skřínce může nést jeden z nejlepších členů legie. V roce 1892 byl francouzskou vládou na místě památné bitvy postaven monument, který nese tato slova. Proti celé armádě stálo zde méně jak 60 mužů. Převaha nepřátel je nakonec rozdrtila. Život na místo odvahy opustil tyto francouzské vojáky dne 30. dubna 1863. V jejich památce nechala jejich vlast postavit tento pomník.
No a je tady konec. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Určitě mi dejte vědět, jestli jste se dneska dozvěděli něco nového, nebo jestli jsem naopak na nějakou důležitou informaci třeba nezapomněl. Také mi hodně pomůže like, odběr a sdílení videa mezi vaše přátele. Rozhodně si nezapomeňte kliknout na ikonu zvonečku, aby se k vám dostala upozornění na každé další video, které vydám. To by bylo pro teď všechno. Děkuji vám za pozornost a loučím se. Já jsem Lukáš, jsem historický dobrodruh a vy nezapomeňte, že znalostí není nikdy dost. Dovolte mi takovou menší bonusovou soutěž pro ty, kteří video dokoukali až do konce. Dávám vám možnost, jako vůbec prvním, vidět moje budoucí video ze Síně hrdinů. Ovšem, pokud dokážete správně říct, kdo bude následujícím členem. A abych zvýšil vaši šanci na to odpovědět správně, dám vám 3 nápovědy. Ta první zní Afrika, druhá zní Francie a ta třetí Legie. A ještě vám dám takovou malou bonusovou a ta zní Kanec Michael. Asi to naprosté většině z vás nic neřeklo, zvlášť ta poslední, ale i přesto věřím, že někdo z vás se najde. Takže mi napište prosím vás do privátních zpráv na Facebooku, což najdete normálně na facebookové stránce Historický dobrodruh a máte tam možnost mi poslat zprávu. Ti z vás, kteří to budou mít správně, není to nějak omezené počtem, tak těm odešlu odkaz na video třeba den nebo i dva předem, než samotné video vydám. Takže upřímně doufám, že se někdo z vás najde a loučím se s váma.